Pro japonské muže má svátek zamilovaných Valentín měsíční zpoždění. 14. února dávají dárky pouze ženy mužům. 14. března, nebo jak se tu také říká v Bílý den, se role otočí. Of course I'll give my wife a present, but in my case, as I got a lot of gifts on Valentine's Day from my female colleagues, I have to give them presents in return. And this is what many other Japanese men will do too. Myšlenka Bílého dne se zrodila roku 1980 jako obchodní nápad v hlavách výrobců sladkostí a brzy si našla podporu v celém Japonsku. Vracející se giri čokoláda nebo čokoláda úcty jsou stále více otázkou společenské prestiže a bonmotu. Ale výjimečná žena v životě každého muže obvykle vyžaduje víc než její spolupracovnice. Často očekávají šperky nebo nové šaty, říká manažer PR oddělení obchodního domu. Pro ty, kteří nechtějí dávat skvostné šaty nebo šperk, může být dostačující osobní kontakt. Nemusí to být zrovna diamanty. I tenhle koláč může chutnat sladce.